Každý den se pohybujete v prostředí, které může vaše oči vysušovat nebo unavovat. Jestliže jste nikdy nenosili kontaktní čočky, můžete nyní krčit rameny, ale nositelé kontaktních čoček AquaView vědí, o čem je řeč. Díky technologii HydraClear se cítí stejně dobře, jako kdyby čočky neměli. První čočky byly z hydrogelu, měkkého gelu podobného plastu, který udržuje vlhkost a propouští kyslík. Díky tomu zůstává oko svěží. Pak se začaly používat silikon hydrogelové materiály. Ty umožňují větší přísun kyslíku, takže vaše oči mohou lépe dýchat a zůstat v pohodlí. Někteří výrobci kontaktních čoček přidávají zvlhčující složku do roztoků, aby tak udrželi kontaktní čočky vlhké, ale to je jen dočasné řešení. Čím déle čočky máte na očích, tím méně zvlhčující složky zůstává. Kontaktní čočky AquaView mají zvlhčující složku zabudovanou přímo v materiálu čočky. Nedochází tak k jejímu postupnému uvolňování a čočka zůstává vlhká a hedvábně hladká po celou dobu nošení. Díky technologii HydraClear Plus je v čočce ještě více zvlhčující látky a kyslík tak může proudit k oku a udržovat ho svěží a zdravé. S čočkami AquaView s technologií HydraClear Plus na očích o nich nebudete ani vědět. Co je vlastně pohodlí? To poznáte, když ho cítíte. A cítit se pohodlně je důležité. Čočky za použití technologie HydraClear imitují přirozené zvlhčování povrchu oka slzami. A výsledek? Pocit, jako kdybyste žádné kontaktní čočky ani neměli. Když zadržíte dech na příliš dlouho, začnete modrat. Stejně je to u vašich očí, avšak ty zčervenají. Potřebují, abyste je nechali dýchat. Představte si, že vaše oko a oční víčko jsou dvě části jemného přístroje. Budete očekávat minimální tření, že ano? Čočky z HydraClear technologií jsou tak hladké a klouzavé, že si ani neuvědomíte, že je máte nasazené. Vaše oblíbené džínsy jsou podajné a skvěle sedí a vaše oči chtějí od čoček to samé. Čočky z HydraClear technologií jsou super pružné a snadno se s nimi manipuluje. Ať už nosíte kontaktní čočky AquaView Advance, AquaView Oasis nebo One Day AquaView True Eye s technologií HydraClear, nemusíte se o pohodlí svých očí obávat.